Ahoj lidi, takže už jsme otevírali jednou ty startupy, jenže mám ještě přece druhý účet, takže je tady mám dvakrát, ale ještě se podívám, že je tady daily freebie, se vezmu, takže a hned to rozbalíme, to si tady nenecháme, takže doufám, že nám padne něco dobrýho. První, 3, 2, 1, teď! Tři, dva, moment. Druhý. Tady je 3, 2, 1, teď! Proč mi padají samý nesmysly? Mně jako nemůže padnout ani ten brok, který mi tady chybí. 3, 2, 1, teď! Ale no tak jako... Já tady snad upgradím bula, nebo co? 3, 2, 1, teď! 3, 2, 1, teď! A teďka musí padnout úplně něco legendárního. 3, 2, 1, teď! Jako vážně. Z toho celého byl vážně nejlepší Handsome Colt. Ani tohle brawlera nemám. A bula. Tady mám oba dva. Mám double barrel. A tady mám. Nice headshot. Takže to byly start dropy i tady. A tady byly docela špatný. No, ale nazdar.